Ahoj, já jsem Oli a jsem autorka YouTube kanálu Olinium, kde se vám snažím ukázat, jak je organická chemie nádherná. No a teď pravidelně pořádám streamy, kde živě vysílám právě jednotlivé kapitoly z organiky. No a možná by se chtěl třeba taky přidat. Třeba proto, že tě jenom organika zajímá, nebo že tě čekají třeba přijímací zkoušky na vysokou školu, anebo třeba i zkoušky z organické chemie na vysoké škole už rovnou. No a proto nezapomeň jít na můj YouTube kanál Olinium, dá tam sledovat, protože, jak jsem slíbila už dalším followerům, jakmile dosáhneme 7000 sledujících, tak také přidám ještě třetí stream týdně a budeme se velmi intenzivně připravovat právě až do konce tohoto akademického roku. V současnosti tedy streamy probíhají každou středu a čtvrtek, no a vypadá to třeba i díky tobě, když se přidáš, že na začátku března se hned přidá právě ten páteční stream, tedy už třetí v řadě každý týden. Budu se na tebe těšit, nezapomeň tam mít teda dát to follow a budeme probírat jednotlivé kapitole tak, aby ti začaly dávat dohromady smysl a třeba jsi mohla potom říct, že ta chemie je fakt krásná. Takže ahoj a těším se na dalším streamu.